Já jsem čekal, že by se to mohlo prostě odrazit, čel jsem zatím, akorát, že bohužel jsem netrefil bránu. Výkon byl lepší, ale my potřebujeme vyhrávat doma a to se nepovedlo. Tak předtím nám chybělo si vytvořit ty šance a dneska, když jsme si je vytvořili, myslím si, že dost jsme si jich vytvořili, tak bohužel ten gól jsme nedali. Myslím si, že to není zmár, ale dneska jsme prostě měli smůlu, připomnělo mi to ten zápas s Duklou ke konci už. Takže spíš jsme měli dneska hodně smůly. Tak 15. sice jsme, ale víme, že tam na 9. místo je to 3 nebo 4 body a musíme makat dál a prostě začít vyhrávat. Doufám, že příště ten gol už dáme a vyhrajeme. Měli jsme vyhrát úplně jasně, jako měli jsme milion šancí a prostě když nedáme gól, tak nemůžeme vyhrát, jako remíza, dobrý, ale prostě musíme takový zápasy vyhrávat. No, tak jste to viděli, prostě dřevno a tak to je o štěstí podle mě, no a jeden gól a my jsme se chytli podle mě, takže jako. My jsme si věřili už od začátku zápasu, myslím, že to šlo vidět i na hřišti a fakt strašná škoda, že to nevyšlo, no. Měli jsme to ve svých rukou. Já věřím celý zápas vždycky, že jo, se prostě někdy třeba odrazí a máte to tam, ale dneska to tak nebylo, no a teďka je to smutný, jo. Prostě musíme makat, teďka máme tady Slávy, tak prostě zkusíme samozřejmě vyhrát a prostě i oni jsou porazitelní, takže jako musíme doufat pořád a makat a no to přijde, no.